Vážený pane biskupe, milé hasičky, milí hasiči, vážení hosté. Scházíme se zase po roce zde na Hostýně. Je to určitá tradice a ta tradice trvá už dlouhých 28 let. Děkuji vám, pane biskupe, že věnujete svůj čas dobrovolným hasičům. Velmi se toho vážíme. Děkuji vám, milé hasičky a hasiči, že jste nejen vážili své kroky dnes tady na to společné setkání, ale děkuji vám za tu celoroční práci. Dočteme se v médiích, slyšíme na každém kroku, že je záslužná pro společnost, pro města, pro obce. Bez pochyby. Já se však domnívám, že nejvíc záslužná je pro každého z nás. Rozhodli jsme se pomáhat druhým dobrovolně a tak i činíme. Užijeme si dnešní setkání na Hostýně, využijeme ho k setkání s přáteli a možná i trošku zamyšlení a rozjímání. Ať máme spoustu krásných zážitků. Děkuji.